Biona je společnost, rodinná firma, která vznikla přibližně před 25 lety a zabývá se výrobou biologicky obouratelných olejů. Vyvážíme v podstatě do celého světa, takže nejsme rozhodně specializovaní na tuzemský trh, přičemž máme pobočku i na Novém Zélandu, kde jsme se v průběhu času etablovali na jednoho z největších distributorů na tamnějším trhu. Pokud srovnáme předchozí systém se systémem Produkto, tak jsme se dostali do úplně jiného milénia, protože náš předchozí systém odpovídal spíš 90. letům, jak graficky, tak komplikovaností některých přenosů dat. Tím, že máme aktuálně naimplementováno Produkto, tak máme zajištěný hladký průběh dat i s naším účetním systémem a současně nám Produkto zabezpečilo hladký chod, co se týče přepočtu mezi kily a litry. Neustále nám běhají data týkající se skladových zásob, jak jednotlivých komponent, které vstupují do výrobního procesu, tak finálních výrobků. Takže náš předpoklad je, že pokud funguje software dobře ve velké firmě, že musí současně fungovat i v menší firmě, se potvrdil, i se všema komplikacema, které jsou v naší firmě. Myslím komplikacema hlavně v oněch přepočtech kila, litry a podobně. To, na co jsme v Bioně skutečně hrdí, je to, když si uvědomíme, že z malé vesničky na Vysočině proudí miliony litrů ročně do celého světa.